možná i moje dnešní přednáška, pomlčka, úvaha bude tak je trochu jiný než akademická půda, která vyžaduje jistou preciznost, neumožňuje příliš zkratek či populismu, kterému se teda já snažím i v politickém světě vyvarovat. Já bych chtěl, aby jsme prožili hezkou hodinu a půl, abyste se dozvěděli odpovědi na vaše otázky, ale abyste si třeba odnesli něco, nad čím je možné přemýšlet, co je třeba, nebo co je možné dále rozvíjet. Já bych se jenom představil, já se teda jmenuji Ivan Bartoš, mě vždycky tam přifaří ten titul doktorský, jsem absolvent informačních studií a knihovnictví. Tady v Praze mým guruem studijním byl doktor Papík z těch pozdějších gurů, třeba pan Šlerka, koho zajímá moderní informační věda a teorie médií, určitě znáte a vlastně třeba jim děkuji, nebo tou cestou, kterou jsem se vydal v rámci studia, za to, že jsem nakonec, kromě své profese, kdy jsem teda vždycky pracoval spíš jako architekt řešení v oblasti IT, ale někdy jako ředitel marketingu, jsem se dostal k politice při povolání a vlastně i ta moje dnešní přednáška nebo ten exkurs do jakéhosi pochopení společenské změny, na kterou se třeba i já svojí prací snažím reagovat, tak i ten jejich vstup nebo to studium to velkým způsobem ovlivnilo a vlastně otevřelo ta vrátka tomu, o co já se v politice snažím, což není politika pro politiku, ale skutečně nějaká reflexe na změnu společnosti, na kterou si myslím, že světově to je lepší, ale zejména země, které tedy prošly nějakou dobou vývoje komunismem, vlastně jsou dost výrazně pozadu nad tím světem, který bychom označili za moderní, za západní, který ale v současnosti vlastně trápí i velmi podobné problémy už v tom digitalizovaném světě, ať jsou to různé cyber attacks, ať jsou to dezinformace, ať jsou to divné politické kampaně a podobně. Já jsem chtěl, aby ta přednáška měla i nějaké pilíře a abyste třeba i vy si mohli doma něco třeba nastudovat nebo si třeba přečíst nějakou literaturu, o kterou bych já se chtěl opřít v některých tezích, které budu dneska říkat. A já jsem si zvolil asi 4 zásadní jména, možná jich zazní i více a řeknu vám, proč bych se chtěl o nich bavit, možná jste na některé z nich narazili. Já jsem přemýšlel, jak by se mohla tato přednáška jmenovat a furt mi to utíkalo do nějakých jako akademických šíleností, jako se některé zvláštní přednášky jmenují. A pak jsem si tady napsal, že by se to třeba mohlo jmenovat Transformace společnosti na přelomu milénia. Změněná realita informační a znalostní společnosti. A vypnul jste si mikrofon. Jsem položil papír a on si... V řádku. Kde jsem skončil? U názvu přednášky. U názvu přednášky, že transformace společnosti, jakýsi přechod k společnosti informační, o tom jste slyšeli, nebo knowledge society, do společnosti vlastně vědomostní. A i třeba z oboru informační věda máme Želízka v ohni, taky možná známý pan Sejpe, kterou bych pak zmínil, ale já bych se trošku zastavil nad takovým důležitým dějinným zlomem, který ve svých knihách popsali, a oni tedy nedávno zesnuli oba dva manžele, Alvin Toffler a jeho manželka Heidi, které někde v přelomu vlastně 70. 80. let publikovali řadu esejí, které pak vyšly i v knižní podobě. Já kdybych jmenoval, byl to třeba Šok z budoucnosti, třetí vlna, nebo v roce 1990 kniha Power Shift, Posun moci. A proč tím začínám? My, když se podíváme na ten vývoj společnosti a na ty potřeby té společnosti, tak zde vidíme v tom historickém vývoji několik zvratů, které byly někdy poměrně bolestné, někdy méně a některé v tom stádiu té informační společnosti vlastně žijeme dnes. A Alvin Toffler se svojí manželkou identifikovali ty důležité momenty, kdy se měnily v podstatě ty výrobní a majetkové prostředky té společnosti, na co ta společnost danou chvíli kladla důraz. Ta první byla vlastně jakási neolitická revoluce, ale týkala se hodně zemědělství. To je minulost velmi, velmi dávna.
Pak přišla průmyslová revoluce, která vlastně na poměrně dlouhou dobu určila fungování té společnosti ve smyslu vlastnění těch výrobních prostředků, vlastně řízení té společnosti skrze vlastnictví nerostných surovin, práce, možnost obchodovat v celém světě a vždycky ty vlastně mocenský tahanice typu válek a různých geopolitických nároků byly vedeny ve smyslu vlastním území, vlastním nějaké výrobní prostředky, přístup k nerostným surovinám nebo vlastně ovládám nějaký signifikantní trh. A v té knize Třetí vlna, když si vyberu třeba tuto jednu knihu, se hovoří o tom, že tady byl zaznamenán v Americe jakýsi výrazný posun. No to tam je měřeno docela exaktně. V podstatě ty 70. léta jsou moment, kdy se počet těch bílých límečků, já většinou nenosím teda košile, snažím se, ale v té sněmovně se to musí, vlastně převýšil počet těch modrých límečků. Ty bílé límečky znamená služby, kancelářská práce, prostě jiná práce než práce manuální ve fabrikách a výrobě. A od tohoto momentu vlastně ta společnost jde směrem, kdy ani tak není nesmírně důležité vlastnit nějaké pozemky nebo vlastně ty výrobní prostředky, vlastně ovládat ten trh, ale přesouvá se k tomu, že důležitou komoditou se stává informace, kdy vlastnictví informací o způsobu výroby, vlastnictví informace o politické strategii nějaké země, vlastnictví informace v rámci třeba nějakého forecastu, určení budoucího vývoje, je to, co se cení, co člověku dává jakousi konkurenční výhodu a vlastně i schopnost postupovat proměrně těmi složitými vývojovými etapami lépe než ty ostatní. Pak Tafler v těch knihách samozřejmě nakousnul i spoustu dopadů této teorie, která se vlastně stávala postupně praxí a my teď se bavíme vlastně kolem přelomu milénia, že máme tady tu informační společnost, ale já jenom upozorním, že toto se odvíjelo už vlastně v 80. a 90. letech. Takže takové to jásání kolem roku 2000, že se dostáváme do informační společnosti, to bylo takové jásání, že konečně tato úvaha už našla živnou půdu i v myšlení třeba politiků a lidí, kteří nějakým způsobem rozhodují o budoucnosti té společnosti. Já jsem zmínil tu politiku, protože samozřejmě změna přístupu k těm výrobním prostředkům a vlastně uvažování o nějakém budoucím rozvoji, kde ta informace hraje zásadní roli, taky vedla i ke změně, a to popisuje Tafler, vlastně toho přemýšlení o uspořádání společnosti, kdy v nějakou chvíli hovoříme o tom, že to know-how, jak věci řídit, to know-how, jak věci fungují, mají instituce. Mají instituce většinou na úrovni toho státu. Samozřejmě rozvojem internetu už před vlastně přelomem toho milénia nebo v těch 90. letech přestávalo pomalu platit, protože ty informace kolovaly po síti, daly se sdílet, dalo se pracovat i na vyšší úrovni, než je ten národní stát. A na jednu stranu tam tedy Tafler eviduje ten posun vlastně toho fungování, toho rozhodování, toho řízení, ale i toho sdílení nad rámec těch národních států do jakýchsi nadnárodních struktur, ať už tedy formálních, institucionálních, typu vědeckých rád, typu světová organizace, typu NATO, typu Evropská unie. Zároveň identifikuje i jakousi demasifikaci vlastně rozhodování jednotlivců a lidí, a to je naopak ten proces, kdy to know-how od těch institucí, které ho dominantně vlastnili, se dostává k těm skupinám lidí až vlastně k jednotlivcům. A s tím je strašně důležitý pracovat. V moderním slangu nebo i v politickém se tomu říká i třeba subsidiarita. To nebyla novinka, z toho nepřišel Tafler, ale tím pádem se to rozhodování dostává blíž tomu jednotlivci a často tedy blíž k tomu řešenému problému. Ať už je to otázka řízení nebo třeba uplatňování nějakých rozhodnutí politických. Tak, to byl úvod vlastně, který by hovořil o tom, že jsme přešli do nějakého stádia informační společnosti. Já jsem k tomu úvodu té přednášky zmínil ještě tu knowledge society.
i z, vlastně z pohledu fungování a řádu kapacit oborové informační vědy hovoří o tom, že už jsme v době postinformační. Ta má v nějakém smyslu negativní konotace, říká se jí také doba postfaktická. Já si úplně nemyslím, že to je správný název na ten fenomén, i když to je vlastně jeden aspekt toho vývoje. Možná ten negativní. Pardon, že vám do toho skáču, moc se omlouvám. Nepoložil jste se něco na mikrofon, protože vás slyšíme teď tak hodně slaběji než předtím. Tečka. Zkuste ještě. Ano. Teď už je to asi lepší. Takže je to ta vlastně postfaktická doba, která ale jako je definovaná právě tou dezinformací, která v ní vzniká různými hoaxy, fake news, kdy vlastně to, co říkáte, jako může být cokoliv a není to důležité. Já bych se přiklonil k té pozitivní vlně a třeba i to je role a to je důvod, proč jsem šel studovat tu informační vědu a možná proč jsem potom vstoupil do politiky, protože hovoříme o tom, že vzniká knowledge society. V momentě, kdy všichni jsou propojeni na internetu a v podstatě přístup k těm informacím, kromě těch utajovaných a vládních, je bezbřehý, člověk jako jedinec nebo i skupina lidí má problém se vlastně zorientovat v tom množství informací, správně je zařadit, nenosíme v hlavě nějakou ontologii, která nám automaticky informace filtruje na dobré, špatné a pomáhá nám vytvářet si přehled o tom světě jako celku. A i ta knowledge society vyžaduje poměrně zásadní změnu chápání a toho přístupu, kdy ta dovednost už není tu informaci vyhledat nebo se k ní dostat, třeba i v rámci nějaké, řekněme, competitive intelligence, hackování korporacemi a získávání jejich know-how, ale ty informaci porozumět a zařadit si ji do toho kontextu, tak, aby se z té informace stávalo to vědění, ta znalost, která potom má tu výbornou vlastnost, že ji můžete použít v životě v řešení těch otázek, popřípadě ji předat dál. Já jsem na začátku zmínil pana Cejpka, myslím si, že ta kniha se jmenuje, já to tady nemám vypsaný, Informace, komunikace a myšlení. Je to taková divná teoretická knížka, kterou když dostanete ve věku 20 let a jste, což se teda stalo mě, když jsem šel na vysokou školu, tak se tak na to podíváte a řeknete si, jo, nějaký grafy teorie, transformace informací, hello, Captain Obvious, to jsem se teda dozvěděl novinku. Ale třeba v oblasti českého knihovnictví původního, ale i přístupu k porozumění vlastně informační společnosti, je to vlastně jedna ze zásadních publikací, která, když člověk nad ní přemýšlí a nekonzumuje to jako jednoduchý graf se čtyřmi kolečky a šipkami mezi nimi, ale vlastně pomáhá to orientovat se v tom, jakým způsobem distribuce, vznik informací, ale hlavně ten jejich přerod do té znalosti, usazení do toho kontextu funguje. Takže to byl Cejpek a Alvin a Heidi Tafler. Já bych chtěl zmínit druhé jméno, které jako velmi ovlivňuje nebo může ovlivnit uvažování člověka o informační společnosti a i třeba o té politice, které bych se chtěl dostat tedy v závěru. To jméno je Michel Foucault. Je to slavný francouzský filozof, který začínal teda své bádání v oblasti, řekněme, klinické psychologie a psychiatrie, ale ty své poznatky nebo ty své filozofické úvahy, a je to velmi obtížný autor, já jsem si na něj při studiu několikrát vylámal zuby, když jsem si chtěl hrát na vědce a kriticky hodnotit jeho úvahy. Je to autor, který se snaží definovat jednak jakési jako epistéme, co je pravda v danou dobu v kontextu znalostí, v kontextu toho, co je chápáno jako přijatelné a nepřijatelné, a hovoří o nebo analyzuje zásadní roli diskurzu jednotlivých písemných nebo mluvených promluv. Proč o něm hovořím? Jednak třeba napsal knihy Dějiny šílenství nebo Diskurs autora genealogie, velmi obtížný kousek, tak on tam v podstatě, já si to pokusím nějak říct dost jednoduše. První teze, s kterou pracuje, a ta je známá od dávné antiky z dob politických i filozofických disputací, vlastně říká, pravdu má ten, komu je za pravdu dáno.
Kdybych to odilustroval na něčem, co je zábavný a úplně mimo ten možná téma, kterým se bavíme, písnička kapely Hop Trop, jasný jak facka, země je placka, protože to říkal kapitán. A v podstatě kdokoliv jiný v té době si troufnul hovořit, že pojede na západ do Indie, byl označen za blázna, za kacíře. A často ty hvězdáři třeba, ty, co měli ty nejobjevnější momenty, tak prostě v danou dobu někdy teda skončili na hranici, někdy jim údajně prasknul třeba močový měchýř, ale v podstatě, když přijdete s něčím v danou dobu a nedokážete si vyboxovat referencemi na existující kapacity, nebo skutečně tím, že jste dobrý rétor, ten prostor, tak můžete být označen za blázna a ta vaše pravda v danou chvíli není uznaná. A druhá ta teze, která je zajímavá na Foucaultovi, která je opět platná, vy vlastně formou těch svých promluv bojujete o to, aby ten váš hlas, to, co vy říkáte, se stalo v rámci toho epistéme nebo v rámci toho dějného cyklu, aby se to stalo tou pravdou uznávanou. A my tady teda ve sněmovně, jak říká kolega Ferenčík, řečeno již bylo všechno, ještě to neřekli všichni, tak vlastně na nějaké denní bázi i v té politické, v politickém životě vlastně řešíte to uznání toho vašeho způsobu řešení právě tím, že bojujete o to právo mít ten veřejný diskurs tak, aby byl akceptován a v momentě potom volby třeba demokratické v demokratickém systému, pak právě díky té možnosti vést ten diskurs a té jeho síle, tak jste zvolen a ten program, který jste vlastně opisoval, tak jdete plnit. Je to zvláštní, protože ačkoliv by člověk řekl, že mezi Foucaultem a Alvinem Tafflerem je těžko hledat nějakou paralelu, tak je tam velká. V podstatě i ten politická aktivita, ta liberální demokracie, to právo člověka volit a být volen a volit správně, vyžaduje tu volbu informovanou. Ona je někdy dána třeba i materiální podstatou, protože když nemáte moc peněz, chodíte do práce, staráte se o rodinu, těžko po vás chtít, aby jste si někde ověřovali nějaké informace. Ty nároky na to informované rozhodnutí člověka nejsou pouze o vzdělání, ale jsou o kvalitě života, kterou může žít, aby se mohl věnovat i tak abstraktním věcem, jako je ta demokracie. Ale ty principy, vlastně mít tu informaci, umět ji ve správný čas použít, dostat ji třeba k těm posluchačům a k lidem, umět si ji obhájit, jsou vlastně velmi podobné nebo fungují na podobném principu jako v oblasti toho průmyslu a toho biznisu, popisoval ten Alvin Toffler, protože úplně to se stalo vlastně na politickém kolbišti. To je jakási fáze dvě, uchopení té informace, tak jak je sdělována, jako nějakého nástroje, v případě i výkonu potom té politické moci. Ono i jiné moci, ale budu hovořit o té politické. No a pak přichází řada men a lidí a třeba politiků a myslitelů té současné doby, kteří vlastně tento posun, který je stále chápán, jako kdo má tu sílu, kdo má tu power, kam je ten power shift, myslím, že to je další jméno knihy, která přichází od... A teď si nejsem jist, ano, od pana Tafflera. Tak stále je to jako vnímáno jako elitní schopnost vytvářet ten diskurs, publikovat ty informace. A do toho vstupuje doba internetu a do toho vstupuje vlastně jiný pohled na způsob řízení a myšlení a kooperativní tvorby a přicházejí lidé, jako je třeba Cory Doctorow. To je bloger, doporučil bych vám třeba knihu Information Doesn't Wanna Be Free, který zkoumá vlastně tok informací ve společnosti v jejich dostupnosti, nebo Richard Stallman, nebo Rick Falkwin, zakladatel vlastně světového pirátského hnutí a evangelista vlastně svobody informací. A v danou chvíli vlastně v tomhletom, řekněme, globalizovaném a globálně propojeném světě
kdy už člověk by měl i čas pracovat s těmi informacemi, se dostáváme na pole, že ty informace jsou vlastně odpírány a tím se jakási skupina lidí, která má k těm informacím přístup, která je může vyhodnocovat, což v případě samozřejmě komerční sféry je to ta ochrana know-how, získává komparativní výhodu vůči lidem, kteří ten přístup nemají. A v ten moment teda přichází na scénu vznik pirátských stran ve světě, ale nemuselo to být jenom skrze politiku, ale přicházejí lidé, kteří prostě chápou demokracii a způsob vlastně naplnění toho práva člověka rozhodovat o svých osudech, o osudech společnosti, úzce spjatou s právem nejen publikovat, ale svobodně přijímat a získávat informace a vedou k různým vlastně potom až praktickým implementacím, jako je open access, přístupnost k datům, která produkují státy, veřejná správa, jako je rozvolnění nebo aplikace nových licencí pro díla vznikla z veřejných zdrojů tak, aby mohla být široce sdílena a znovu využívána. A na tuto cestu jsem se teda vydal i já osobně, i když třeba pozice Pirátů vůči copyright autorským právům bývá často podle mě dost značně dezinterpretována. Myslím si, že spousta těch kritiků nikdy se nad těmi tezemi, kterými se třeba postupuje v hodnocení toho, zda aplikace některých omezení není náhodou zásah do práv jiných, která existují zároveň. Tak spousta lidí se tam na tu cestu vydala, ať už v odborné sféře. Nedávno zemřela, možná bychom mohli společně věnovat vzpomínku, Marcel Sokol, významná osoba, český wikipedista, který vlastně zkoumal podstatu informace i z pohledu třeba autorského práva, u kterého on hovořil o právech osobnostních, já jsem ten tvůrce, a pak o právech majetkových, který zcela změnili pohled vlastně na tu legislativu, která nějakým způsobem spravuje ty výtvory, ať už jsou to vědecké nebo umělecké. A spousta lidí tohle tu cestu nebo tu svoji volbu zaplatila i životem. Jeden z mých třeba velkých osobních vzorů je Aaron Schwartz, který vlastně pro svobodu informací, kde zveřejňoval v první řadě tedy akademické, ale texty, které byly publikovány v vědecké oblasti, tyto texty poskytoval v rámci dalšího bádání veřejnosti a protože toho dělal moc, tak následně byl teda obviněn a vzal si život ve vězení, když běžel proces, kterému on čelil. A to je asi takový ten informační step by step posun. Samozřejmě těch men současných je celá spousta. A z pohledu tedy té informace, když se teď dostaneme na tu atomickou rovinu, že žijeme v té informační společnosti, v té vzdělanostní společnosti v tuto chvíli, tak si myslím, že je na místě i třeba u studentů informační vědy skutečně zkoumat tu povahu té informace, řešit ten přístup, respektive odepírání přístupu k informacím. A na druhou stranu, což je v tom globalizovaném světě důležité neméně, a je to další věc, která si myslím, že je strašně důležitá, na druhou stranu soukromí lidí, práva třeba lidí na obhajobu nějakého svého know-how v tom digitálním světě. A ten boj, který vlastně od těch 70. let, 80. let se vlastně vede, je hodně podobný, jako když byla ta průmyslová revoluce, kdy se čekalo, že to změní vše a už nikdy nebude jako dřív a je to cesta vlastně do pekel a byli rozbíječi strojů, ale ve finále se ten převod podařil. A já zde vidím i v tom politickém spektru, a je to otázka často generační. Stále to byl pění na těch původních modelech těch lidí, co vědí, co mají a kteří řídí ty, které třeba také mají, ale v danou chvíli nevědí. A asi naším cílem, ne politiků, ale všech lidí, kteří v tomto poli nějakým způsobem fungují, tak je vlastně definovat ty hranice moderně,
znovu správně, tak, aby z toho benefitovala celá společnost. Jak ti producenti informací, tak i průmysl, který se o informace opírá při své produkci, tak i občané a na základě toho se pak mohli rozhodovat ve svých osobních životech, i v nákupních zvicích, a aby se mohli takhle rozhodovat i v demokratických volbách. Možná na závěr tady těchto úvah, a já neplánuju tady hovořit 45 minut, raději bych odpovídal na vaše otázky, tak samozřejmě i v tom světě dnes, v tom prostředí, které jsem popsal, je řada otázek, které nejsou zodpovězené. Je to vlastně stále to dilema, které se vede třeba na sociálních sítích, kdy jsou zde zastánci absolutní svobody slova a jsou zde lidé, kteří si myslí, že by ta hranice třeba u verbálních projevů se měla dále posouvat, ale proti tomu samozřejmě stojí velká legislativa jiných práv, která platí, práva osobnostní v legislativě České republiky je definován stalking. Samozřejmě zde existuje legislativa, která řeší šíření poplašné zprávy, legislativa, která řeší třeba hanobení nějaké rasy. A v tom virtuálním světě, kdy mají lidé pocit, že vlastně tam neplatí ta pravidla toho prostředí jako na ulici, tak se svádí velký boj o to, kde jsou hranice vlastně svobody slova, jakým způsobem by k tomu měly přistupovat platformy v sociálních sítích, ke kterým se přistupuje. Velká otázka poslední doby přece byla, zda Twitter má právo zablokovat účet bývalému prezidentovi Trumpovi, ano či ne, a jak toto odůvodnit. Myslím si, že jedna ještě z dalších otázek, a je to asi takový věčný boj, a je logický. Každá instituce, každá organizace, každý útvar má samozřejmě, pokud má dobrýho manažera, tak má tendence jako rozšiřovat různě své pravomoce a chránit si třeba i svůj obchodní model. Obchodní modely ve světě internetu, které předtím platily v tom fyzickém světě, je někdy velmi těžký uplatňovat. Já vám vyzvěnu třeba několik věcí, abych se bavil o bezpečnosti. Byla to třeba otázka terorismu a vlastně komunikace skrze sociální sítě, kdy v momentě, kdy vznikaly iniciativy typu Arabské jaro, tak sociální sítě byly vnímány velmi pozitivně, protože umožňovaly se lidem domluvit, pořádat ty demonstrace, komunikovat, sdělovat světu i veřejnosti věci, které se dějí i třeba v tuto dobu to Bělorusko. Na druhou stranu sociální sítě byly i místa, kde se prezentovaly věci související s terorismem a vlastně stejný nástroj a podobná metoda komunikace v jednu chvíli je vnímána jako pozitivní, v jednu chvíli jako negativní. Co s tím, jakým způsobem rozlišovat, co je co, jaké jsou zprávy, jak určovat tu míru třeba nebezpečnosti takových informací. Úplně stejně na to můžeme nahlížet v tom politickém boji, kde je úroveň toho, kdy se jedná o ten zdravý politický boj a kdo to určuje, kde se ty politické subjekty navzájem špičkují, kde je ten moment, kdy vy něco označíte za dezinformaci. Je v danou chvíli eticky špatné využít obchodní model na politickou kampaň, jako se to stalo v souvislosti Cambridge Analytica, nebo vlastně mezi politikou a prodejem nějakých výrobků nebo nějakých služeb na internetu, které jsou nabízeny na míru těm uživatelům, je nějaký výrazný rozdíl a mělo by se k ním přistupovat odlišně. Já jsem hovořil o té otázce soukromí, ona s tím je velmi úzce spjatá. Pokud chcete cokoliv regulovat dnes ve světě internetu, tak ono těžko poznáte na té síti. I video, který nahrajete někam, tak samozřejmě není analyzovaný jako to video, ale je analyzovaný jako série a jedniček nul zdrojového kódu. Když bychom tedy chtěli třeba filtrovat nějaké, řekněme, nežádoucí informace na internetu, znamená to tedy, že budeme číst vše, co kdo publikuje na internet, dekodovat všechny zprávy. Zase hranice, která dlouho se o ní bavíme,
ale k nějakému finálnímu rozhodnutí se velmi těžko dochází. A takových otázek je celá řada. Já si myslím, možná to je taková zajímavá úvaha, je to ten apel na tu informační gramotnost, která podle mě je důležitá a bude ještě daleko více důležitá, abychom neskončili v nějakém jako dystopickém světě lidí, kteří se rozhodují na základě toho, jak písmo je veliké a jestli obrazovka bliká. Já jsem nedávno byl na konferenci Jagello, to je bezpečnostní konference, můžu mít třeba výhrady k činnosti ministerstva vnitra a jeho centra hybridních hrozeb, ale použil jsem tam jeden citát paní Alvarové, myslím si, že ona tam působí, která hovoří o tom, že informační gramotnost je branou povinností 21. století. A já si myslím, že na to by měl být kladen důraz i v nějakém individuálním světě, v akademickém světě. A já jsem vlastně rád, že základem i té vědecké činnosti, a někdy to je mravenčí práce, je, že 90% těch znalostí, které člověk použije pro to vědecké bádání, a o tom hovořil ten Foucault, jsou věci odzdrojované, už přijaté jako platná a ověřená pravda, a pak ten člověk v tom svém bádání udělá těch 10% třeba nebo méně navíc jako ten nový objev a zdrojuje ty věci, ale pak najednou ve světě Facebooku a sociálních sítí i lidé, kteří mají ještě v paměti ta akademická studia a jak důležité bylo uvést správně zdroj, vlastně zapomínají na tuto znalost, která kdyby nic, tak právě v průběhu studia libovolného oboru jim byla vtloukána. Takže informační gramotnost braná povinnost 21. století. Jestli něco v tuto chvíli může ohrozit liberální demokracii nebo demokracii, tak jak ji chápeme tím západním způsobem, tak je to rezignace na tuto znalost. To v podstatě do budoucna může vést k tomu, že lidé už nebudou schopni pracovat s informacemi tak, aby je zejména v politickém kontextu dokázali správně vyhodnotit. A to taky může vést k tomu, že to, co si myslíme, že je dnes garantováno, a vlastně ten vývoj, která Česká republika ušla od revoluce v 89. roce, se skrze klasické demokratické volby může zvrátit něco, co bychom nechtěli. A nemusíme se dívat daleko do jiných zemí. Stačí se podívat na vývoj třeba v Maďarsku, chtěl jsem říct sousedním, ale v Maďarsku, v zemích V4. Můžeme se podívat na vývoj, který nabírá Turecko a i vlastně velká část prezidentských voleb ve Spojených státech byla ovlivněna i vlastně neschopností lidí v danou chvíli vyhodnocovat ty informace. Neříkám z jaké strany, říkám obecně. A asi to je věc, nad kterou bychom do budoucna měli přemýšlet, pokud, a tady je strašně moc lidí, kteří to dneska poslouchají, je to třeba role už ne asi tak knihovníků, ale těch informačních pracovníků. Já bych i tu svoje studium, ačkoliv se potom moje kroky vydaly do té politiky a spíš do oblasti IT, tak jsem byl vždycky hrdej, že vlastně to je to povolání té budoucnosti, kdy ten information broker, klidně oborový, ať je to farmaceutický průmysl, člověk s tímhle vzděláním, pokud se specializuje oborově, tak může strašně pomoct ve vědě, strašně pomoct ve vývoji společnosti. Tak mi vždycky přišlo, že i to vzdělávání v té oblasti information science vlastně vytváří jakýsi průvodce lidí a té společnosti tím složitým labirintem té information society a vlastně může vést i někoho za ruku v tom důležitém kroku z té information society do té knowledge society, vzdělanostní společnosti, protože to je jediná šance, jak zachráníme tuto planetu a jak budeme žít nadál v míru, protože jsme té knowledge society a vědění znamená skutečný bohatství. Tak, tím bych to uzavřel. Já jsem měl připraveny nějaké zdroje, neboť jsem očekával, že budu tady nahazovat do chatu vždycky, když budu říkat o Richardu Stallmanovi nebo podobně, ale já pak můžu poslat organizátorům nějaký seznam, ale já jsem to měl tak jako rozházené na Ctrl-C, Ctrl-V, takže spíš to budu muset ještě upravit,
což bych mohl udělat po skončení této naší seance. A určitě jsem otevřen na různé dotazy. A jelikož máme ještě 8 minut rezervu do plánovaných, dáme to jen 45 minut, tak když na závěr budou dotazy, které se primárně netýkají asi oblasti informační vědy, dezinformací a nějakého konceptu té informační společnosti, o kterém jsem mluvil, tak já se nějak nebudu zlobit. Takže děkuju a teď je řada na vás otevřít diskuzi. My vám moc děkujeme za úvodní přednášku. Z dotazů máme poměrně hodně, než se k ním přesuneme. Velká část z nich se ptá na takovou tu věc, co asi nemáte rád, protože se s ním často potkáváte a jak vy byste to dělal lépe. To jsou takové otázky, na které je hrozně těžké odpovědět a sám, jak jste říkal, tak tam je tolik otazníků, že na to kolikrát neexistuje jednoznačná odpověď. Ale já bych možná, než se k těm otázkám, do nich otázek pustíme, tak bych se vás zeptala na vaši iniciativu Seniori na palubě, která, jestli to tak můžu říct, bojuje proti hoaxům. Jestli máte nějak změřené, jaký měla dopad nebo dosah, jestli k tomu máte nějaká data, která jste třeba vyhodnocovali, jestli to nějak můžete přiblížit. Já děkuju za otázku. To je iniciativa, která se teprve rozjíždí. V tuto chvíli máme na palubě, jak tam tomu říkáme, protože vznikají vlastně v regionech takzvané paluby, tak máme asi 200 lidí, aktivních seniorů, kteří se do toho chtějí zapojit. Ona to je vlastně iniciativa, která začala vznikat na popud starších členů Pirátské strany. A za nás kandidují lidé i nad 70 let a volí, sice ne v tak velkém procentu Piráty, samozřejmě lidé, kteří jsou dříve narození. Ale obecně, když se podíváte na celou kauzu těch, řekněme, šmejdů, jo, prodeje hrnců, převodů, smluv elektřiny, tak jsou zranitelné skupiny, které prostě to, že ta informační společnost nějakým způsobem funguje, to, že na internetu je třeba hlídat si čísla kreditních karet, to, že když je na něčem vytištěné logo, tak to neznamená, že ta organizace jako je uznanou organizací a podobně, tak to se děje nehledě na politiku. A I ve věci politických otázek, my bojujeme i mimo tu naši jako politickou sféru proti hoaxům a dezinformacím, protože jejich cílem je destabilizovat tu společnost, vyvolat v těch lidech strach a v té emoci je donutit k nějakému jednání, které by nebylo racionální. A je to velká výzva s tím pracovat. Já jsem se setkal s lidmi třeba i ze služeb, ze Seznam e-mail, protože Seznam je nejčastější využívaný e-mail, jakým způsobem na technické stránce oni třeba bojují s řetězovými maily. A když se snažíte vyvracet hoaxy a různé prostě cílené dezinformace, ať už je produkuje kdokoliv, tak samozřejmě prvním protitahem těm šířitelům dezinformací je zpochybnit toho, kdo je vyvrací. A proto logickým krokem je, ať tuto činnost vlastně sdělují ti lidé sami od sebe, ať vlastně bojují s těmi hoaxy sami od sebe, ať seniori učí seniory a vypráví jim, jakým způsobem třeba fungovat na internetu. Já si myslím, že to je funkční model, nejsme žádní, jako co by toto objevili, ale dokážeme aktivizovat lidi. Ostatně v těch regionech není toho mnoho pro ty starší lidi k nějaké aktivní činnosti a nejsou to jenom hoaxy, jo, jsou to přednášky, je to prostě obecně nějaká inkluzivní péče nad rámec politické strany, ale i knihovny, a já jsem za to rád, měli obrovský programy, protože ten knihovnice nebo knihovník a tam i moje maminka prostě chodí do knihovny si půjčovat ty knížky, je ta důvěryhodná osoba, která může sdělovat vlastně ty jednoduché návody, jak obstát ve světě internetu a ve světě dezinformací. Takže nejsou to ty praktické kurzy IT, jak psát na počítači, ale je knihovny spustily poměrně rozsáhlé programy, které se snaží vlastně zvyšovat informační gramotnost i u generací, u kterých je velmi těžké třeba pro mě komunikovat s některými, protože pro vás prostě ulož si soubor, jo, to je věc, kterou přece už nemusíte nikomu vysvětlovat. Já zas musím říct, že já mám teda 14-letou, teď bude 15-letou dceru,
a zase už její pohled na svět a používání technologií je pro mě neuchopitelný a některým běžným rutinám, kterým ona přes ten den prochází, tak já vůbec jako nerozumím, co to dělá. O co těžší to je předávat to třeba k lidem, kteří jsou 65 let plus, když ta vaše epistéme nebo ten moment, v kterým vy jste vlastně vyrost, v kterým jste se ukotvil, je o ne pouze časově o 20-30 let posunut, ale právě tou změnou, kterou ten svět prošel od obchodních center, které tady nebyly v roce 95 přes internet téměř každé domácnosti, tak ten svět se samozřejmě mění a tato cesta u seniorů a i vlastně u tu práci s těma hoaxama doufám, že pomůže ne pirátům a priori, ale prostě vůbec k pochopení fungování toho světa. Protože ty lidi by prostě se neměli být obelhávaný a měli by se umět rozhodovat. Já vám děkuju. Vy jste zmínil v přednášce i lehce nějakou tu cenzuru ze strany sociálních sítí. Jaký máte názor na to, že by se třeba měli nějak zakazovat nebo regulovat třeba plácnu ruské dezinformační weby nebo nějaké účty na sociálních sítích, které úmyslně šíří dezinformace a hoaxy? Myslíte, že by do toho šlo nějak jako zasáhnout, aby to nebylo v rozporu ani eticky, ani nějak jako politicky? Tato debata se teď vede na poli Evropské unie. Dokonce je v tom asi nejaktivnější místopředseda za Piráty Marcel Kolaja. Je to vlastně nový digitální Digital Act, který bude pracovat vlastně s tím prostředím těch sociálních sítích. A vy jste správně uvedla, že to je jak otázka technická, tak i třeba otázka etická. Kdybych to vzal tím pohledem, který razí, řekněme, ty vyznavači absolutní svobody slova, tak v danou chvíli byste vlastně neměla právo cokoliv zakázat. Samozřejmě v tuhle chvíli je legislativa, která jako není možné komukoliv vyhrožovat smrtí. To doufám si všichni, k tomu zvedneme ruku, je to v legislativě. Dokáže to orgán, který takovou to věc kontroluje, v běžném životě kontrolovat? Dokáže policie sledovat, co se děje na síti, kde v České republice je asi 3,5 milionu facebookových účtů? Nedokáže. Tudíž zde musí být nějaký aktivní krok, kterým to řešit. Já si myslím, že je to síla komunity, fungovalo to tak za mého dětství na různých prvních diskuzních fórech, kde platila ta netiketa, kdy byl moderátor, který na základě nahlášení vyhodnotil ten příspěvek jako neodporující pravidlům komunity. V případě třeba Facebooku či jiných dominantních sociálních sítích, tak samozřejmě to nejsou pouze pravidla komunity, ale jsou to pravidla služby, ke kterým vy se svým podpisem, svojí registrací vlastně s nimi souhlasíte, je to tedy soukromá platforma, ale v případě Facebooku, Twitteru a sítí, které třeba ani my neznáme, ale jsou dominantní v Asii, je to vlastně statek, který je tak globálně používán, že musíme hledat i nějakou novou hladinu, že vlastně vypnout někoho na té síti, ať je to soukromý majetek, ten Facebook, může být problematické. Já proto preferuju ten postup, řekněme, neinvazivní. Jsem výrazně proti tomu zavádění těch automatických filtrů. Jo? Vydáte protifašistickou fotku s fotkou z druhé světové války a tato je vám zakázána, protože obsahuje svastiku na tanku. Když se řešil v České republice, a já nevím, jak tam je rozptyl věkový, ale když dominoval boj proti dětské pornografii na internetu, vzal se jakýsi seznam stránek, myslím, že to bylo Internet Watch Foundation, asociace britská, URL adres, který se v danou chvíli aplikovala, tím měla, naši operátoři to tak udělali, a tím měla zmizet z internetu ta pornografie dětská. V tu chvíli z Wikipedie začaly mizet obrázky barokních andílků, CDčko, Nirvany, Nevermind, kde ten novorozenec plave. Jo? A takže i ty automatické postupy podle mě nejsou nejšťastnějším řešením. Já si myslím, že by tam měl být zaveden princip notify and action. Na základě upozornění dojde k vyhodnocení. A já když bych se dostal k případu bývalého prezidenta Trumpa, a aplikoval bych to na jednu takovou hloupost, kterou se nám stala
Pirátům zde v České republice asi před 7 lety. My jsme nakonec ten soud prohráli, ale už jsme neměli sílu to táhnout výš. My jsme v kampani použili takový pajduláčky Lega, animovaný. Neexistuje stanovisko, které se opřít, že se toto nesmí, ale nebyly to ani figurky. Na základě oznámení nelegálního užití v rozporu s patentovým právem, ale my nejsme výrobci figurek, nám tento klip bylo předběžným opatřením soudu udělena povinnost tento klip stáhnout, že porušuje patentové právo. My jsme to udělali, pak jsme zaplatili nějakou pokutu. Já si myslím, že v případě specifických činů, které jsou v danou chvíli vyhodnoceny jako nelegální, ještě zde je tedy legální a závadné, to není jedno a to samé, samozřejmě by měla existovat a ty soudy by měly mít už jako režim, v kterém takto fungují, možnost skutečně tím předběžným opatřením takovýto účet pozastavit nebo zrušit. V tuto chvíli to má ta platforma u sebe i Facebook, stáhne, analyzuje, povolí nebo zakáže. Ale i v té kapacitě komunikace nelze spoléhat na to, že to bude vypořádáno správně a skutečně může dojít k cenzuře, k politicky ovlivněné cenzuře. A když se podíváme na fungování některých gigantů digitálních sítích, třeba v zemích, které nepovažují za demokratické, tak v podstatě tam ty platformy plní to zadání toho státu. Pokud jsou ty platformy velmi otevřené k vydávání informací nad rámec o svých uživatelích, viz příklad Turecka, v momentě, kdy se vlastně vedla po 9.11 světová válka proti terorismu ve všech aspektech, spousta opatření, která byly v dané chvíli zaváděna právě na sociální sítě, to při změně politiky Erdoğana vlastně začalo fungovat jako palice na jeho oponenty, na opozici, kdy ty lidi třeba při účasti v těch skupinách diskuzních, které byly ze své podstaty neveřejné, tak pak následně byly zatýkáni nebo nějakým způsobem perzekováni. Takže třeba zvažovat všechny aspekty tohoto a kdybych já řekl na ten jeden příklad, který byl do očí bijící, já bych v případě těch tweetů pana Trumpa, tak si myslím, že v danou chvíli, pokud by je někdo měl vyhodnotit jako ohrožující bezpečnost Spojených států, tak to mělo jít cestou jakéhosi, a ten právní systém je jiný, nicméně soudního příkazu na, a toto rozhodnutí může být uděleno jako velmi, velmi rychle, když víte, že toto budete někdy potřebovat. I ta judikatura by měla být jako precedentní. V nějakém případě jsme to udělali takto, každý další případ budeme postupovat takto. Ale třeba české právo precedentní není, pracuje jiným systémem. Děkuji, vy jste se vlastně touhle odpovědi vyjádřil i k následujícím otázkám, které směřují k tomu, jestli by nějaké rozeznávání hoaxů a dezinformací a nějaký fact-checking mohla dělat umělá inteligence. Takže jsem správně pochopila, že říkáte, že spíš ne. A co nějaké složitější problémy, které třeba vyloženě deepfakes, které potřebují i z té technické stránky nějaké jiné postupy a principy, jestli byste se k tomu mohl vyjádřit, jak by třeba to mělo být vyhledáváno nebo s tím zacházeno? Tak, tomu se pro změnu věnuje Markéta Gregorová, evropská poslankyně. Já neříkám, že ty algoritmy pro nějakou hrubou jako validaci jsou špatně. Jo? Prostě ta komunikace je obrovská, ale znamená to, že dekódujete vlastně všecko, co se na té síti pohybuje. Jo? Tak to už to je hodně velký Big Brother. Samozřejmě ta AI je používána v řadě odvětví už dnes běžně. Ne každý si dokáže představit, jakým způsobem fungují ty samoučící se mechanismy. Já si myslím, a to je revoluční, nebo revoluční pohled věčného optimisty. Jo? A vy jste se jí ptala, jak byste to dělal jinak. Jo? Prostě proti lži je třeba bojovat pravdou. A ta síla toho diskurzu, toho odborného, nebo toho pravdivého, nebo toho reálného, je přece to, co určí, kdo k čemu bude v danou chvíli věřit. Největším nástrojem boje proti dezinformacím, i když pak dochází zkreslení, je prostě
vysoká otevřenost. Jo? My jsme s těma pirátama i takhle bychom chtěli stavět ten stát, že pokud ty informace nejsou obchodního typu a skutečně nejsou to informace, které by nějakým způsobem ohrozily lidi na životech či nějaké konkurenční prostředí firem, a jsou to informace, které v danou chvíli používá stát pro svá rozhodnutí, covidová data, prostě musí být od počátku veřejné. Kdyby vláda postupovala transparentně, a to není kritika vlády v tuto chvíli kvůli kritice vlády, ale v podstatě srozumitelná komunikace, jasná komunikace a zkušenost, že ty osoby, které vám o tom hovoří, jsou osoby, které hovoří pravdu, je nejlepší boj proti dezinformacím. Ostatně, a samozřejmě jako ten první krok je politiku, musíme to daným způsobem cenzurovat, musíme to omezit, musíme to zakázat. Je tam částečně ta odpověď na tu otázku, jak byste to dělali jinak. Prostě je to lead by example. Dokud politici budou populisticky zkreslovat informace, neříkat pravdu, vymyšlet si čísla, jo, tak nemůžete nikdy přebít ty v uvozovkách alternativní pravdy, které jsou v tom prostoru, protože nemáte ten reálný zdroj, ke kterému se můžete obracet. Já jsem strašně rád za ty různé iniciativy. Samozřejmě si všimněte, že vždycky to je tak, že je útočen na ty autory těch iniciativ, i když důležitá je metodologie, jakou postupují. Oni nesmí udělat chybu, protože jedna chyba analýzy hoaxu znamená znedůvěryhodnění celého procesu a celé té iniciativy. Ale jsem rád, že to funguje na principu spíše občanských iniciativ, než nějakého institucionálního zásahu, protože ten předpokládá, že u moci jsou politici a vláda, která jako jedná v zájmu občanů, které informace takto získané nikdy nepoužije proti lidem na základě nějaké třeba ne v první rovině, ale v druhé rovině perzekuce nebo řekněme i nějaký existenční šikany v danou chvíli. Takže je to o tom hledání cesty a trvá to dlouho. Ty věci si nesedly a všichni tedy hovoří o tom problému a bohužel ta debata se vede jako v extrémních případech. Většinou je ilustrována na jako velmi extrémních i třeba výrocích či publikacích, ale přitom se to jako, kdo neměl na svém Facebooku člověka, hejtra nebo někoho, kdo mu tam sdílel dezinfo nebo komu nepřišel mail, podívej se, to je hrozný, tak já si myslím, že z audience zde, já toho mám plný mail, ale nevím proč, ale z audience zde asi není nikdo, kdo by řekl, mně se to nikdy nestalo. Tak já věřím, že každý si dokáže najít ten čas, což je důležitým faktorem, najít ten čas a ověřit si to a i obráceně, jak jsem řekl o tom znedůvěryhodnění vlastně té iniciativy, která odhaluje ty hoaxy, tak samozřejmě to funguje i obráceně, tak prostě když je nějaký server, který jako dlouhodobě publikuje nesmysly, tak já už neskoumám, na to nemám čas, další informaci, kterou odpublikoval, jestli tato náhodou není pravdivá. Ale to je věc novinářské etiky, to je věc role médií a samozřejmě média, která považujeme za tradiční nebo řekněme relativně důvěryhodná, tak kvůli reklamě, clickbaitu vlastně pomáhají vytvářet nějakou představu, protože lidi čtou ty titulky často jenom, která je v rozporu s tou realitou. Já si třeba myslím, že typickým příkladem byla celá AstraZeneca, ta kauze je stále živá, kdy na celkový počet aplikace vakcín, který v danou chvíli bylo asi 17 milionů v EU, v Anglii a nevím kde ještě, jako se evidovalo asi 40 případů nějakých problémů s trombózou po aplikaci, nikoli přímo v souvislosti s aplikací, ale znamenalo to, že spousta států zastavila očkování a i seniori v České republice, pokud měli termín a měla přijít AstraZeneca, tak toto odmítli. A to byla vina jak teda politiků, že to nepřetlačili, ale těm státům se podařilo znova získat tu důvěru skrze své instituce, které řekly, je to v pořádku, ale i jisté selhání médií a způsobem, jakým informovali. Málo kdy se v tom textu na konci objevilo to číslo, ale v titulku bylo zcela jasně po očkování AstraZeneca zemřel. Je těžký v tom, jako, ale je to na etice jednotlivých médií. Nelze to nařídit.
Děkuji vám za odpověď. Teďka se tematicky v otázkách trošku posuneme, takže já předám slovo své kolegyni, která určitě našla něco zajímavého mezi studentskými dotazy. No, já bych ještě u toho tématu dezinformací chvíli zůstala. Mě tedy zaujal jeden takový dotaz. Do jaké míry si myslíte, že jsou dezinformátoři přesvědčeni o tom, že ty dezinformace, které šíří, jsou skutečně pravda, nebo za jejich šířením je nějaký jiný motiv, ať už politický, ekonomický nebo jiný? Tak, asi jich je několikero druhů. Jsou samozřejmě producenti těch dezinformací. Ty metody jsou jednoduchý, prostě zkoušíte vyprodukovat strašné množství divných věcí, částečně třeba založených na nějakým vytrženým kontextu nebo na nějaké fotografii, nebo si to někdy prostě vymyslíte. A ta, která se chytne, tak na ní potom pracujete a ten kontext měníte. To jsou ty tvůrci. Někdo to používá jako politický nástroj, země to používají v rámci jako cyber war, té hybridní války, která prostě je reálná. To není nějaký jako akademický výmysl nebo jo, jako nějaká paranoia bezpečnostních služeb. Je reálná a ten efekt má na vliv na veřejné mínění, prostě cílená dezinformační kampaň, ale i intenzivní kampaň pro něco, která opomíjí třeba další aspekty toho problému. To je třeba nebezpečí, když tohle nemáme zvládnutý, a já bych byl přítel referenda v důležitých otázkách, ne o EU, ne o NATO. Ale i v těchto otázkách vy musíte mít prostředí, v kterém ten člověk, kde ho masivní kampaní nikdo neovlivní pro jednostrannou volbu, neznaje důsledku toho rozhodnutí. A to my nemáme. Lidi nemají čas se zabývat těma otázkama do té míry, aby to jejich rozhodnutí v danou chvíli bylo informované. A já si myslím, že jedním z velkých jako fenoménů, za který lidi fakt nemůžou, jo, je, že ta dezinformace nebo fake news vlastně přijímá tu důvěryhodnost tím nositelem, kdo vám ji sděluje. Jestli si všichni pamatujete starý film Svěráků Kulový blesk, kdy ta paní furt hledá, jestli má ten sklep, a odkazuje se na tu Máňu. Máňa ale říkala, že to není směrodatný. Máňa ale říkala, že by to k tomu chtělo tu půdu. A já teď nechci nic špatného na Máňu, ale sáhnu si i třeba do své rodiny, kdy moje maminka je učitelka, již seniorka v důchodu, a taky mi občas pošle něco, že to dostala od Libušky, že to dostala od Jamy. A vlastně to sdělení toho člověka, kterého znáte, to už se nestává informace, kterou odpublikoval Sputnik, Aeronet, kdo ví co, Osud, CZ, nevím. Ale stává se to vlastně sdělení přítele, důvěryhodné osoby této informace mě. A to je vlastně to nebezpečí, že to nemusí být cílený, ale stává se to právě tou důvěryhodností toho, že tu informaci dostáváte buď formou řetězového mailu, nebo, jak se říká, word of mouth, říká se, že, a říkali mi to tady, ale to není doména seniorů. Samozřejmě toto se děje v rámci těch sociálních skupin lidí, kteří prostě věří těm svým zdrojům lidí, ne už těm zdrojům, které vlastně tomu dávají tu důvěryhodnost. A když to nefunguje, tak ta zpráva se nějakým způsobem upraví a mění. Takže když se ukázalo, já vím příklad z nás, že neexistuje žádný jediný návrh Pirátů, který by mířil na pohřbívání seniorů do hromadných hrobů, odebrání řidičských průkazů, nevím co, tak to chytlo takový drobný spin, že to teda není návrh, ale že to má kamarádka, stenografka ve sněmovně, toto zapsala a je to z první ruky. Já jsem zase měl, že chci odebrat platy policistům. Když se to moc nechytlo, tak pro získání větší důvěryhodnosti, že jsem to říkal na schůzce s policejním prezidentem, kterému jsem volal, jestli mi dá přímou řeč do vyvracení, že jsme se v životě osobně my dva nepotkali, což mi tedy potvrdila, myslím, že v naší tiskové zprávě, která tento hoax vyvrací, je citace, která řeší tento aspekt toho hoaxu. Samozřejmě se vám dostane to, není to pravda, ale mohla by to být na každém šprochu. Je pravdy trochu, což samozřejmě, když uchopíte kus nějakého výroku nebo tu věc vložíte do jiného kontextu, tak často tam ta elementární část, na které pak je vystavěn ten příběh, který už není pravda, tak tam někde najít lze.
No pardon, se. To se nahrává celou dobu. Máš vypnutý mikrofon, Týno? Já jsem ho totiž zapla, on se pak hned zase vypnul. Dobře, děkuji za upozornění. Děkuji za zodpovězení otázky. Asi ještě teda k těm dezinformacím. Myslíte si, že s každou novou generací digital native se bude snižovat míra občanů, která jejich vlivu podléhá? Bude to stále problém starších ročníků, nebo bude podle vás tady v téhle situaci nějaký vývoj? Jeden politik jednou řekl, když něco tak, že sežere chrousta, tak moje, jestli nic, tak moje práce v kontextu toho, o čem jsem zde hovořil, je, aby to tak bylo. Zda to tak skutečně bude, těžko říct, ale já si myslím, že ty dystopické scénáře, které vidíme většinou v různých sci-fi filmech, ne ty high-techové, kdy artificial intelligence ovládne planetu a la Skynet a Terminator, což teda reálné riziko rozvoje artificial intelligence skutečně je, ale to jsme ještě podle mě mnoho let před tímto rizikem, tak si myslím, že ten pád těch západních demokracií může být právě v důsledku toho, že bychom tento úkol, a já tomu říkám úkol nezvládli dořešit. A proto já jsem rád, že se uvažuje i třeba teď, když se do České republiky dostane 180 miliard korun na základě toho národního plánu obnovy z Evropské unie, tak otázka vzdělávání, změny kurikula a vlastně intenzivní pracování na té informační gramotnosti tam podchyceno je a ty programy by měly být veskrze jako praktické, ani ne tak jako speciální výuka, ale to je znalost, která by se měla prolínat vlastně do každé části vlastně vzdělávání člověka. A já věřím, že se nám to jako podaří u těch generací, kteří vlastně by se teď řadili do nějaké třeba i univerzity třetího věku. Myslím si, že a někteří lidé budou vždycky nepoučitelní. A teď si nevzpomínám, já jsem docela filmový fanda, a teď nevím, jaký to je ten film, kdy ta společnost už je úplně jako degradovaná, kdy prezidentem je bývalý americký wrestler, tak samozřejmě může se stát, že prostě jako výrazně všichni zblbnem. A já si budu, že jak se může stát, že potom ty Piráti, píše o nich, myslím, Leoš Kiša a la Kotleta ve své knížce Underground, kde je taková nějaká vzdálená budoucnost popisovaná. Takže jako budou nějací lidé žijící mimo systém, který budou hackovat a schazovat ty dezinformační sítě, který vykládají lidem, jak mají volit, co mají snídat, jaký věci mají nakupovat. Ale já věřím, že to zvládneme. No. Už jen proto, že prostě posledních 5 let, 10 let i skrz ty třeba vývoje v těch jednotlivých státech, jako na to kladen důraz je, ale je to soft skill, ta vlastně, řekněme, já někdy říkám, že jsou takový fosilové, jo? Ale v podstatě spousta lidí, kteří mají právo rozhodovat, jsou stále jako na hraně té industriální a té informační společnosti, kde tu informaci uchopili jako další nástroj moci. Takže vlastně pro ně ani není žádoucí, jako aby to bylo jinak, jo? Že jako vy něco řeknete, ty lidi to skonzumují a věří tomu. Jo, a tak je to ten způsob bojování o to udržení moci, mít právo říkat, co je pravda a co není. Ale jako já doufám, že i v té generační výměně politiku, a třeba to už dávno nebudu, já mě teprve teda 40, jo, tak jako tohle to se změní, že jako to nebude ten nástroj moci vlastně ovládání toho diskurzu a že ta znalost té společnosti, vlastně ta liberalizace informací doprovázená schopností je vykládat a používat aktivně, takže ji budou všichni podporovat a naopak to je ten pozitivní vývoj jako nezblbnem a neodhlasujem si nějaký další jako absolutista. Děkuji moc za zodpovězení. Jaroslav nám píše do chatu, že ten zmíněný film se jmenuje Idiokracy, tak děkujeme. Takže každý, že se nesmíte nechat zmrazit, protože oni na vás zapomenou a probudí vás až tak daleko, že to ani nechcete vědět, což je pointa toho filmu, ale je tam řada zajímavých věcí.
Myslím, že to je pointa více postapokalyptických filmů. Nic dobrého nás tam nečeká po zmrazení. Dobře, další dotaz. Tím se teda trošku vrátím zase ke konkrétním dezinformacím o pirátské straně. V jakých bodech a jakým způsobem je nejčastěji vašimi oponenty dezinterpretován váš přístup ke copyrightu? Vy jste to vlastně zmínil v úvodu přednášky, tak kdybyste to mohli ještě trošku rozvést. Když si zadáte do Google Piráti a copyright, tak vám vyjde spousta původních publikací Pirátů. Když jsme se bavili o té svobodě komunikace na internetu, já jsem nevstupoval do Pirátů kvůli tomu, že bych si potřeboval stahovat filmy a videa a podobně. Já jsem vstupoval do Pirátů kvůli tomu, že za vymáháním copyrightu ve světě internetu se fakticky schovával nástroj, který v danou chvíli ovlivňoval moje práva na soukromí, moje práva svobodné komunikace, moje práva anonymního přístupu. Když se bavíme o světě internetu, tak obchodní model původní prodeje vlastně těch nosičů a prodeje digitálních už vlastně formátů, který nebyl úplně dobře nastaven, vlastně vyžadoval ochraňte náš obchodní model i ve světě internetu. A místo toho, aby docházelo k nějaké evoluci, tak vlastně spíš došlo k tlaku, jakým způsobem svázat internet, aby byly chráněny autorská díla typu filmů, typu hudby. A je ono jednodušší jako zalobovat, jo, než jako přemýšlet nad tím, jak ten trh posouvat a liberalizovat. A já jsem rád, že třeba se to mění, občas to byla i otázka ekonomická, ale že existují služby on demand a já sám mám co Deezer, akorát tam mají takový model, že jsem si musel pořídit ještě Spotify, protože půlka věcí, co chci, jsou jenom na Deezeru a půlka jenom na Spotify. A že jako člověk, který je ochoten a má rád hudbu, prostě 160 korun za ten účet už dá, nemusí si stahovat ty filmy. Ale těch jakoby útoků na tu svobodu internetu, zásahu do těch práv, to není právě jen ten copyright. To byla otázka boje proti terorismu po 9.11, kdy jako byly tendence vlastně sledovat veškerou komunikaci na internetu. To byla ta otázka boje proti dětské pornografii, protože to přece každý ví, že to je špatný. Ale je to důvod k tomu začít monitorovat veškeré chování na internetu. A možná, a proto to řešíme i na poli Evropské unie, je takovýmhle ohrožením toho internetu a toho soukromí vlastně i ten boj proti tomu hoax a proti tomu fake news, kdy skutečně vy napíšete oponentní názor, který je označen za nepravdivý a ten bude smazán, zadupán a podobně. A u toho copyrightu já jsem vzpomněl pana profesora Sokola, dokonce jsem nedávno googlil akademickou debatu, kam jsem byl pozván, kde jsem od ní dostal ale strašně na zadek, protože jsem si trošku vypomohl lehce nesprávným akademickým postupem, kdy jsem četnost pozměňovacích návrhů k autorskému zákonu použil jako argument lobbingu. 98% návrhů z autorských svazů bylo jako přijato a ty 2%, co navrhovala Národní knihovna, instituce, kteří naopak chtějí sdílet vzdělání, bylo zamítnuto, tak mi samozřejmě vysvětlil, že používat kvantitativní prvek pro zhodnocení kvality je populismus, že to nemám dělat, že jsem na akademické půdě, ale na té debatě, a tím se zabýval pan Sokol velmi, je právě ten pohled na ten obchodní model prodeje a distribuce autorských práv a na ten osobnostní model, kdy ten autor je chráněn jako ten tvůrce, má právo se svým dílem naložit, má právo to dílo prodat a velká část copyrightu je už vlastně jenom úprava majetkových poměrů a nakládání s těmi obsahy. A ten často zasahoval do práv občanů v případě teda jako filtrování toho obsahu, jsou to skutečně jako dekódování třeba mé komunikace. A já vám dám jednoduchý příklad. Já když jsem si koupil, je to otázka třeba ochranných prvků na CDčku, tak já si vozil v autě kazety, co byly 30 let staré a stále šly přehrát. A protože jsem starý bordelář, tak ty CDčka měly životnost tak půl roku.
jo, protože jsem si ho prostě poškrával a v danou chvíli jsem ho neměl. Mám právo já jako člověk, který si toto zakoupil a zaplatil na to, vytvořit si kopii či stáhnout si z jiného zdroje tuto nahrávku znovu zdarma, pokud jsem už za ní jednou zaplatil. Kupuju si to dílo, kupuju si to CDčko, kupuju si licenci k tomu, že sám si můžu poslouchat. Toto jsou všechno postuláty, které řeší ten pirátský vlastně přístup k reformě copyrightu, protože copyright je zde určen primárně proto, aby chránil ty autory a jejich dané zájmy, ne aby vedl prostě k nějakému masivnímu zásahu do práv jiných. A tam třeba ještě zajímavá věc, já jsem ji trošku nakous, ale odskočil jsem od ní. Je to třeba otázka těch jako platform. Všichni asi známe Ulož to a různé rapid sharey a torrent softwary, které už jsou spíše historií. Fakt, že se na nich dá sdílet autorsky chráněný obsah, je jedna věc. Druhá věc ovšem je, že v technologickém způsobu řešení tato služba nemá s autorsky chráněnými díly nic společného. Je to prostě technologie, která může být využívána k sdílení libovolných souborů. To, že se zrovna jedná o ty autorsko chráněné, to je věc jiná. Je povinnost tedy provozovatele této služby vše aktivně odstraňovat? Je povinnost vyhledat si, zda autor, který je tam nahrál, nežije v zemi a nemá k tomu licenci? Je správné přenést obchodní model producenta filmu nebo toho distributora filmu na platformu třetí strany? Velká otázka, řada judikátů i na úrovni Evropského soudu v některých kauzách hovořila o tom, že to jeho povinností není, neboť se jedná o přenesení obchodního modelu jednoho na obchodní model druhého. Použiju trošku demagogický příklad. Máme ředitelství silnic a dálnic. To, že po dálnici jede auto, které má nějaký pašunk, nemusí to být zrovna psychotropní látky, ale libovolný pašunk v kufru, není problém ani té dálnice, ani ředitelství silnic a dálnic, ani lidí, kteří kolem jedou, ale je to prostě policie, která by ho mohla nebo měla nějakým způsobem odhalit a tuto věc s ním řešit. Já jsem zmínil Cory Doctorova, je rozumný a pochopitelný, že každý biznis, a je to cílem podnikání v kapitalistické společnosti, každý biznis chce růst a chce vydělat. Cílem třeba politika nebo tvůrce legislativy je najít takovou balanci mezi zájmy společnosti, lidí, podnikatelských subjektů, aby byly garantována pravidla, byla garantována pravidla a ty potřeby byly uspokojeny nikoli však na úkor druhého. To je strašně důležitý při té reformě copyrightu. Já jsem zmínil Cory Doctorova, já ho znám osobně, jednou byl dokonce na nějakém našem pirátském velkém mezinárodním sletu a vykládal tam příběh. Vy to možná znáte, že Netflix můžete mít doma, nakolik chcete už teď televizích, ale když to dáte kámošovi, Netflix si to začal kontrolovat teďkon. A on měl nějaké UPC, nebo on je Kanaděn, myslím, že žil v Británii v té době, a měl televizi dole v přízemí a televizi dole nahoře. Měl tam rozdvojku a měl to prostě přivedeno tu kabelovou televizi do dvou televizí, které si ve svém mládeneckém bytě, nevím, jestli se nezmínil jeho stav, v tu dobu byl mládenec, sledoval prostě, když byl v obyváku a když byl nahoře. No a samozřejmě ten tok se dá měřit, takže se mu ozvala ta společnost a v nějakou chvíli ho požádala o zdvojení plateb. On samozřejmě řekl, že má dvoupatrový byt, je tím jediným konzumentem a oni řekli OK, tak nic. Ale zkusili to. A to je vlastně ten princip nastavování těch pravidel, kdyby nebyl informovaný, kdyby to nebyl Cory Doctorov, možná by začal platit dva poplatky za službu, kterou jako sám konzumuje jeden. A to se prostě může stát i pomocí zákonu. Já jsem třeba rád, když paní Žikovská, myslím, že stále je ve funkci ředitelky, zástupce IFPI, fonografického průmyslu pro Českou republiku, když přijde na přednášku a řekne, já jsem zde zástupkyně fonografického průmyslu a mým cílem je, aby mý klienti v České republice měli chráněná svá práva a pro nás dobrý způsob pro podnikání. A pak vedeme férovou debatu o tom, kde tuto hranici najít. Ale když někdo tvrdí něco jiného, než s jakou debatou vstupuje vlastně při hledání té hranice z té své strany, tak je to podle mě unfair. Já se třeba bavím s každým, ale musí ten člověk deklarovat, že cílem mobilního operátora nikdy nebylo, aby měli lidi levné tarify,
cílem mobilního operátora je vydělat peníze na provozu služby a růst jako každý zdravý společnosti, která funguje na trhu. Takže chceme rychlej internet v zemi, tam politik vždycky pomůže, aby to neměla jedna jediná organizace, která to zdědila, ale nesmí vám ten operátor tvrdit, že cílem je jeho společnosti, aby lidi měli levné tarify, protože to je hlubost. A to je v tom copyrightu úplně stejný. Děkuji za odpovězení. Když už jsme teda naťukli tu otázku autorských práv, tak myslíte si, že současná legislativa z hlediska trestů za porušování autorských práv adekvátní? No, oni ty tresty nejsou moc daný. Ty tresty jsou vypočítány, jsou finanční a jsou vypočítány na základě vzorečku, který do zákona dodali svazy, které ty autorské práva chránějí. Já si myslím, že a většinou soud, který uzná porušení autorského práva, o výši nerozhoduje. Odkáže ten subjekt, který se cítí poškozen, tím, kdo ho údajně poškodil nebo poškodil, tak ho odkáže na občanskoprávní soud, kde potom probíhá to vyrovnání. Ve většině případů, a to já se tím samozřejmě zabývám, my jsme vyhráli soudní spor ze Sleduju filmy, jsme na tom nevydělávali, nebyl to komerční subjekt, jen jsme chtěli ukázat, že odkaz není sám o sobě zločin, což tedy po 5 letech soud potvrdil, ta kauza skončila asi před nedávnem, před 5 měsíci, myslím si, že ten výpočet není adekvátní. Ukázalo se to na spoustě studií. Naopak lidé, kteří jsou zvyklí konzumovat obsah digitálně, ne nutně pirátsky, ale digitálně, jsou zvyklí i třeba jako chodit do toho kina nebo kupovat si ze sběratelských důvodů. Jako díky covidu samozřejmě teď je světový filmový průmysl silně zasažen, ale asi se z toho sebere, myslím, že filmy se budou točit dál. Myslím si, že kvůli sdílení obsahu na internetu nikdy nebyl prokázán, že by ten průmysl tím trpěl, že by skutečně neměli umělci co jíst. Je spousta organizací, která přeprodává třeba práva distribuci filmů pro Evropu nebo pro Českou republiku, tak když už existují fakt nadnárodní organizace a dokážou toto dělat celosvětově digitálně, řada těchto organizací už prostě nedává smysl, ale chrání si ten svůj obchodní model i třeba v rámci nějakého přehodnutí zákonu. A je naprostý nesmysl vypočítávat způsobenou škodu počtem zhlédnutí, a to tím způsobem, že člověk, který se na to podívá, vyšel do kina a koupil si lístek za 150 korun. Takže pokud by se měli hovořit i o té míře způsobené škody, která se vám stala, a ono to jako má i své další implikace. Jo, pokud vám někdo napočítá, že tady působíte škodu za 8,5 milionu korun, protože jste sdílel pár filmů, tak pokud by to policie vyšetřovala v tomto režimu, tak jako můžete mít doma odposlechy, jo, vlastně protože to je jako velká majetková újma. Ale tyto čísla jsou zcela virtuální a rozhodně si nemyslím, že by ty výpočty měly do zákona přistát jako na základě výpočtu lidí, jich se ten obchodní model týká. A je spousta studií, která se tím zabývá. Samozřejmě je to věčná bitva mezi průmyslem showbizu a lidmi, kteří pracují v digitálu. Takže třeba moje oblíbená studie, která se aktualizuje, jmenuje se to The Sun is Rising. Je to vliv internetového v uvozovkách pirátství na fonografický průmysl a na filmový průmysl. A ta data jako vypadají, že to naopak spolu jakoby dobře koreluje a možná ty mladí z těch mladých stahovačů filmů, když nemají peníze, se pak stávají ti fajnšmekři filmoví. Mezi nich se tedy já považuji nejen, že mám všechny nebo dvě největší služby na filmy HBO a Netflix, jo, ale jsem taky šťastným majitelem asi 600 DVD v originále jako sběratel a naopak si myslím, že za tu kulturu ty lidi prostě potom utrácejí víc, protože čím se stáváte starší a tím víc si vážíte své práce třeba v jiném odvětví a vlastně člověk pochopí i tu práci toho umělce nebo těch tvůrců. Já teda vždycky dávám přednost té přímé platbě, proto podporuju veškeré aktivity návštěvy koncertů nebo crowdfundingových projektů, kdy vím, že ty peníze, které dám
tomu umělci, který se mi líbí, jdou jemu na ruku bez nějakých dalších, byť často potřebných mezičlánků, ať je to editor, ať je to nakladatel. Dobře, děkuji moc za odpovězení této otázky. A já teď zase předám slovo Monice, která už má určitě připravené nějaké další zajímavé dotazy. Děkuji. No, já se zeptám na váš názor na činnost organizace WikiLeaks, která vlastně zveřejňuje tajné státní korporátní dokumenty, jestli se k tomu můžete nějak vyjádřit. My jsme dokonce asi před 9 lety spouštěli Pirate Leaks, českou verzi WikiLeaks. Měli jsme tam takové vychytávky, jako když jsme chtěli po vládě, tenkrát tam byl snad pan Kalousek, aby poskytla IČA všech firem, za které vykupovala po vlastně nesplacených úvěrech Česká konzolidační agentura ty pohledávky. Jste si půjčila 3 miliony, pak jste jako šla do bankrotu, banka převzala váš závazek tenkrát, že jo, když byl ten krach. A vy jste si to potom koupil jako za 300 tisíc a vyklíroval jste si. Takové věci se zde děli, my jsme chtěli tyto seznamy, vláda je neposkytla, poskyt nám je někdo, zveřejnili jsme je aspoň částečně na tom Pirate Leaks. Proč toto popisuju? To byl, možná stále je ve velké míře vlastně fungování WikiLeaks. To měla být platforma, která umožňuje lidem, kteří mají informace, u kterých jsou přesvědčeni, že by měly být ve veřejném zájmu zveřejněny, aby je zveřejnit mohli s důvěrou v to, že jsou anonymní, že jako zdroj nebudou vyzrazeni a že pak třeba nebudou čelit jako klasický whistlebloweri nějaké perzekuce či trestnímu stíhání. Hodně lidí si spojuje WikiLeaks zejména v momentu, kdy byly zveřejňovány ty depeše diplomatické. Tam si myslím, že to mělo možná ještě trošku jako nádech jako bulváru, jo? Že protože tam byly, ale v tu dobu se o to WikiLeaks začalo výrazně zajímat i veřejnost. Když se podíváte na historii WikiLeaks, tak ta sahá daleko předtím a ty věci, které na nich byly zveřejňovány, byly zcela zásadní. Možná nevím, jak tady je věkové rozpětí diváků, posluchačů, třeba věci týkající se několika válek, včetně třeba collateral murder, záběry helikoptér, pilotů střílejících po civilním obyvatelstvu se zvukovou nahrávkou, vědomí, že se tak děje. Takže toto byl princip WikiLeaks. Já si myslím, že spousta materiálů, která tam byla následně uveřejňována, byla uveřejňována ve veřejném zájmu. Často lidi pokládá tu otázku, jestli Julius Assange hrdina nebo padouch. Já si nejsem ten, který by měl hodnotit ty další vývoje ve vztahu třeba k prezidentským volbám v Americe, ale myslím si, že ten krok a vůbec ten fenomén toho, že jsou informace, které mají, veřejnost má právo vědět, je z WikiLeaks a s činností Juliana Assange svázán velmi úzce a vnímám ho v tomto pohledu jako pozitivní. Já jsem zmínil Aarona Schwarze, kdybyste se mě zeptali, člověk jehož osud mě inspiruje a zároveň dojímá, tak je to Aaron Schwarz, který tuto vlastně podobnou činnost ale činil ve světě vědeckých informací a bádání, což samozřejmě ve světě akademickém indexových magazínů, kde si musíte zaplatit, aby váš článek tam vyšel a kde obrovské, a to znáte, odborné databáze platí ty licence, abyste do nich mohli přistupovat, což samo o sobě samozřejmě platí ten provoz, ale jestli to přirozeně pomáhá rozvoji civilizace na poli vědeckého bádání. Nemyslím si to, proto jsem rád, že vzniká Grey Literature. Moje sestra je genetička, bioložka, že skutečně to bádání je založeno na sdílení informací, ne těch publikovaných ve finále ve vědeckých časopisech, ale aktivní, ta doba byla tenkrát jiná. A takovýhle postav je celá řada, jako je Julian Assange v té historii, ať to byl Manning, ať to byla kauza NSA, Edward Snowden, to jsou prostě závažné věci, které jako minimálně posouvají to vnímání toho, na co má občan právo vědět. Myslím si, že je trošku tricky nebo špatné, když v tom momentě jako napřímo ohrozíte nějaké životy lidí, například když pustíte file, kde jsou jména aktivních třeba agentů, který v danou chvíli působí na jiném území. To si myslím, že jsou velké chyby,
Proto by třeba my k tomu zveřejňování, i když ty Pirate Leaks byla vlastně taková simulace, aby lidi pochopili princip whistleblowingu, tak jsme přistupovali velmi zodpovědně, aby i nyní, když pracujeme s nějakou informací, tak se snažíme, pokud ten člověk ověřit si ji zaprvé, jinak ji nepublikovat, ale určitě nikdy jako nepropálit ten zdroj. A možná je to taková věc, která teď nesouvisí s touhletou přednáškou, ale lidi mají tendence jako vnímat ty všechny osoby historie lidský, jako buď to jsou kladný, nebo jsou záporný. Jo? Ale my se musíme vždycky na ty jako lidi dívat. Každý má nějaký mouchy a teď to není vztažený k Assangeovi. Moje moudrá manželka Lidie, když jsme zrovna řešili nějaký takovýhle jako otázky, nevím, jestli to bylo týkající se Assange, tak říkala, víš, kdyby jsme se na umělce nebo na literáty, a teď zrovna byla ta Božena Němcová, že jo, český historie koukali jenom a akceptovali je to pouze, když by to byly osoby cnostné, tak prakticky nemáme žádné jako velikány naší historie, protože ten člověk vždycky v tom životě jako má vlastnosti, které hodnotíme jako dobré a přínosné a pak samozřejmě ten člověk je celá osoba a nějaké věci mu můžete vyčítat. Já třeba se takhle koukám na prezidenta Václava Havla. Je to asi největší politik polistopadové doby, spousta věcí, co o něm koluje, není pravda, ale jako osoba, která přinesla něco té společnosti, je to prostě jako osoba kladná bezesporu. U jiných osob třeba se můžeme bavit, jestli ten jejich dílčí přínos byl natolik dobrý, že si je takto zařadíte nebo ne, ale i takhle se dívám třeba na Juliana Assange a i na ty lidi, který jsem zmínil, jejich osud byl třeba podobný, což je Snowden, což je Manning, což je Aaron Schwartz. Děkuji vám za odpověď. Teď zase úplně přeskočím. Myslíte si, že by Česká republika měla mít státní rezervu, kromě zlata, také například v bitcoinech nebo v nějaké kryptoměně? No, hezké by to bylo, ale vzhledem k tomu, když se podíváte, jak se vyvíjí trh z bitcoiny, tak když se setká několik akademiků a studentů jako prestižní univerzity a rozhodnou se, že do toho nainvestují určité množství peněz a dokážou v danou chvíli zahýbat tím kurzem natolik, že naprosto změní ten vývoj. Já si nemyslím, že to je jako bezpečná investice, do které by měly vstupovat národní státy. Asi jako nějakou dynamickou třeba věc v rámci experimentu by se s tím pracovat dalo, ale dívat se na to jako na rezervu, to bych nedělal. Takže ty důvody jsou spíše proto, že je to nebezpečné a nestabilní? Tak jako na každém trhu i na akciovém trhu a když se podíváte na třeba regulatorní roli ČNB, Národní banky, já jsem se nedávno bavil s panem Rusnokem o nějaký budoucí fiskální politice České republiky, jo, tak prostě to je věc, kterou vy nedokážete příliš aktivně jakoby ovlivňovat. Ten trh se řídí úplně jinými pravidly. Nemyslím si, že by měly vznikat v České republice tyhle ty jakýkoliv zásoby v kryptoměnách. V tuhle chvíli dokážu si představit jako stabilnější variace a nemusí to být zrovna jako ve zlatě. Ale nešel bych tady do toho prostě z důvodu opatrnosti. A protože ty výkyvy v danou chvíli mohou být skutečně jako obrovský a vy jako nemůžete najednou ráno odepsat třeba polovinu hodnoty, kterou jste tam měla ještě den předtím uloženou. A nevidíte tam třeba nějaké nebezpečí z hlediska špatně dohledatelných transakcí nebo že celkově kryptoměny se nedají příliš regulovat? Já mám kamaráda, ke kterému jsem se dostal úplně náhodou, protože mi nespalo miminko a jeho paní mi napsala, jestli nechceme houpátko závěsné. Jmenuje se Janda, říká se mu také bitcoinový detektiv, když si ho dáte do Google. Je to člověk, který třeba teď je velmi ceněný, dělá pro nějakou zahraniční firmu i třeba v oblasti odhalování právě nějakých černých toků. A s tou nevysledovatelností bitcoinu minimálně v těch jako platbách, které jdou přes několik zdrojů, tak ten o tom docela píše i zajímavé články. A samozřejmě ta měna je používaná, protože má vyšší míru autonomie a logicky
logicky prostě byla používaná a je používaná i na obchody, které v danou chvíli nejsou realizovatelné skrze bankovní systém a zákon, protože se jedná o obchody s nelegálním zbožím, nelegální platby, ale já si teda myslím, že spíš je reálná představa, že si tady v Praze zajdete na Florence a od nějakého překupníka si tam koupíte prostě starý ruský samopal, než by jako v tuhle chvíli třeba na individuální, což jako je bohužel je realita dneška, než na nějaké jakoby individuální rovině se toto dělo přes bitcoinové převody. Jo, děkuji moc krát za odpověď. Já zase předám slovo kolegyni. A nejsem odborník na kryptoměny. Jo, však to byla otázka na váš názor samozřejmě. Tak já zase děkuji za předání slova a protože čas se nám bohužel krátí, tak myslím, že posledních 8 minut můžeme věnovat osobnějším dotazům. A tak zeptám se, jestli si sám spravujete svůj facebookový účet a pokud ano, tak kolik času věnujete diskuzím v komentářích. A ještě to má poslední část, ta otázka. Jestli si myslíte, že už jste dokázal právě prostřednictvím Facebooku někoho přesvědčit o tom, že sdílí hoax? Tak, svůj účet na Facebooku si spravuju sám, založil jsem si ho asi před 12 lety, takže není to profil politika, je to osobnostní profil, proto tam má jenom limit 5000 kamarádů, a takže tam mám nějaký, nebo ty friends, že tam mám prostě asi nějakých pár desítek tisíc lidí z žádostí, který se občas lobějí, že si je tam nemůžu přidat. A já to tak nějak jako sekám, jak mám čas, když někde jdete za chůzi, držíte ten telefon. Já si tam s těma lidma povídám, já to beru i jako nějakou školu pro třeba budoucí politické debaty, protože není věc, kterou na vás může vytáhnout oponent nebo televizní moderátor, kterou už byste jako tisíckrát na tom Facebooku minimálně nečetli a nebo nezodpověděli. Já si myslím, že ano, podařilo. Ty lidi to dělají často spontánně, potřebují vás něčím konfrontovat, tak vám něco pošlou. A já jsem říkal, prostě musíte bojovat proti lži pravdou. A podle mě jako nemůžete se snažit o jakoukoliv společenskou změnu, když nevěříte lidem. Takže i na nějakou šílenost já jsem schopný odepsat. A jako když nevidím ten dobrý záměr, nebo když ten člověk obtěžuje jiný, protože ty lidi do těch diskuzích nevstupují, aby otrávili mě jako autora té stránky, ale by tam vlastně jako rozšířili blbou náladu těch diskutujících a ty pak třeba odcházejí jako u Pirátů na Bartošově profilu, kde samozřejmě diskutují všichni a nejsou tam jen ty Piráti. Jsem tam dostal takovýhle klepec, někdo byl na mě zlej. A asi bych mohl být méně času na Facebooku, to asi jo, ale není to na úkor nějaký mý práce. Mě to třeba někdo vyčte jako v 10 večer v neděli, kdy jako ležím třeba v posteli a nechce se mi spát. A já říkám, tak vy tady vyčítáte, že jsem na Facebooku přitom a že jsem teda váš politik a je neděle 10 večer a já vám tady odpovídám, to byste měl být přece rád. A já si vlastně myslím, že jako to pochopení i třeba těch lidí nebo hledání důvodu, pokud to není nějaký fake profil nebo vám je tam neposílá někdo z nějaký stránky Trikolory, jděte to nadat Bartošovi, tak jako ty podle mě jsou lidi ve své podstatě dobří a proto si zaslouží laskavý přístup. Ale zase v Bibli se říká, on do tebe kamenem, ty do něj chlebem, když to někdo přežene, ani písmo o tvrdosti chleba, respektive jeho stáří, nic neříká. Takže jako když mě někdo naštve, tak ho vrba je seknu, ne? Tak přece mi tam nechodí lidi, abych byl k ním servilní, ne, když chtějí konfrontaci. Dobře, a k poslední části té otázky, myslíte si tedy, že se vám to daří tímhle způsobem ty hoaxy vyvracet, nebo... Je to mravenční práce, ale my samozřejmě máme tým tvořený ze členů Pirátské strany, kterými s těmi dezinformacemi pracují. Jsou to zase konkrétní, nejsou to nějaké falešné účty, jsou to konkrétní lidi na Facebooku, což se často obrací proti ním, protože vy to tam napíšete jako svým profilem a lidi pak jdou nadávat vám na váš osobní profil jako osobě, protože každý vidí, že jste tam napsal něco vy, ale jako podle mě se nám to jako daří, no, ale je to opět tím, že jako dáváte věci na pravou míru a nejsme v tom sami a já jsem rád za každýho, kdo jako opraví a nemusí se to týkat Pirátů, ale kdo jako opraví někoho, kdo je uváděn v omyl, protože to je přece ta cesta, jako jak to zlepšit. Tam na začátku byla ta otázka, jestli se to někam posune, nebo všichni už tady budeme věřit jenom obrovským titulkům, no tak tohle to je ta individuální cesta. Samozřejmě těch lidí jako hodně
a nemůže to dělat jeden člověk. Prostě děkuji za odpověď. Další otázka je tematicky úplně odjinud. Co vás osobně přivedlo ke studiu informační vědy? Maminka. Ne, maminka taky, mimo jiný. Ale já jsem se vrátil ze státu, kde jsem maturoval, a protože se občas něco může změnit, tak jsem si ještě udělal radši jeden ročník tady v Čechách, abych měl českou maturitu, a vybíral jsem si, kam půjdu studovat, dostal jsem se na ČVUT bez přijímaček, díky tomu jsem ten poslední rok jako na střední už moc toho nedělal, když jsem měl americkou maturitu a jistou školu, a přihlásil jsem se na studium husitské teologie, psychosociální vědy, péče o jako smrtelně nemocný lidi, protože jsem věřící a je mi tohle blízký, vlastně ta jako péče v momentě, kdy už vám jako nikdo nepomůže, a ta víra je k tomu poměrně jako silná věc. A zároveň jsem byl teda první v přijímačkách na to knihovnictví. To jsem si vybral, protože jsem knihomol. Všechny věci, které asi čtou lidi ve starším věku, jsem přečet jako hodně mladý, takže teď můžu číst sci-fi a fantasy a kraviny, protože ty důležité věci jsem si přečet, když mě bylo 20. A líbilo se mi to prostředí knihovny, vnímal jsem i tu knihovnu jako sociální, spíše než transformační instituci, která prostě půjčuje a poskytuje informace z A a B do jako sociální instituce, která jako funguje spíš se sociálním aspektem. A jako to se mi líbilo, a proto jsem šel studovat to knihovnictví jako perspektivní vědu, tu information science, protože jsem vnímal tu nutnost toho společenského přerodu a viděl jsem tu realitu, ať jsem byl rok ve Spojených státech, když tady ještě bylo, někdo měl doma ADSL a nebyl tady internet. Takže byl to velký impuls a můj dream teda knihovnické je, aby ty knihovny fungovaly jak ta úžasná knihovna v Helsinkách, kde prostě, která pojme 30 000 lidí, kde si můžete objednat monitor a uděláte tam přednášku, autorský čtení, nebo si tam můžete jít zašít urvanou kapsu, protože tam jsou učebny s uskvarnama, šicíma strojema, nahrávací studia, se tam tráví 30 000 lidí, teďkon v covidu ne, jako prostě kvalitní odpoledne, který pomáhá k růstu těch lidí, osobnostním a celý té společnosti. A moje osobní samozřejmě je ta Black Books, že na konci svého života, po tom, co si řeknu, udělal jsem něco pro společnost, si otevřu to knihkupectví, i když teda teď mám od manželky knížku Deník knihovníka, od někoho jsem dostal druhý díl, který říká, že být knihkupcem v této době již není ta idylka a nikdy nebyla, psal o tom i Orwell, takže si otevřu to knihkupectví, kam mi nebude nikdo chodit a já si tam budu moc objednávat v akvizici po jednom kuse ty knihy, který bych si chtěl přečíst, a jako správný knihovník nikdo mi na ně nebude šahat, nikdo mi je nebude dávat na špatné poličky, ohýbat listy, slintat na ně a podobně, ničit něčím tak nehorázným, jako je čtení. To by se děkuji za odpověď. Už teda... Zavřít takovou v tom message, ale klidně se ještě zeptejte. No, já právě mám vybranou ještě otázku, která si myslím, že to hezky uzavře. Teďka tam vlastně přibyla. Takže poslední otázka. Vzhledem k dnešnímu datu, vzpomenete si na nějakou nejvtipnější dezinformaci, se kterou jste se setkal? Je, tak... Vtipnou. No, víte, každý má, já to řeknu jinak, každý má v životě právo, jo, právo, fakt si myslím, že to je právo, jako věřit nějakým konspiračním teoriím. Jo, někdo to zvládne, když mu je 15, někdo to zvládne, když mu je 20, někdo to zvládne, když mu je třeba 60 nebo 40 nebo 50. A to vám jako přijde, že jako bádáte a objevujete ty symboly v tom a tak. To platí do momentu, než věci, které jste osobně prožil a víte 100% jak byly, se stanou předmětem a vy najednou tam hrajete tu aktivní roli. Takže já už jsem byl úplně všecko, od satanistického vyznavače po služebníka Šoroše, kterého jsem nikdy nepotkal, a asi nejvíc mě rozstřelil, když jsme byli s mojí manželkou v Barceloně, kam já to Katalánsko mám rád i kvůli historii toho protifašistického odboje. Mám rád Katalánsko, mám rád Barcelonu. Je tam superová, jestli po covidu tam pojedete. Jsou tam dvě nejlepší galerie, které fakt v Evropě, a jsou asi lepší, ale miluju je. Je to ten Macap a pak je to vám můžu pak poslat taky. Museum of Contemporary Art, Museum Contemporary Art. A tam byla úžasná výstava Lumina Negra, temné světlo,
vliv psychedelik a okultních nauk na umění a kulturu 20. století. A teď by tam byli s tou Amálkou, tý bylo asi 12, s její kámoškou, který bylo asi 12, s manželkou, tak jsme tam dělali různý blbinky u těch instalací, že jo, kabalistických obrazů, jak jsem poslal, jsem to vševidoucí oko, manželka tam tancovala pukrle, pak tam dělala nějakou jako váhu, což je prej symbol bohyně Kálí. A to se tak rozjelo a doteďka to jede na těch netech, ale k tomu je jako celý příběh, že jsem se byl poklonit zednářům, aby Řib v Praze získal nadvládu nad Prahou, jo, a díky tomu jsem se dozvěděl, co řada těch symbolů znamená, to jsem vůbec nevěděl, ale to mě fakt jako rozbilo, když to vyšlo poprvé na tom Ironetu a teď mi to chodí vždycky ještě v jako dalších různých a různých příbězích, tak to je fakt funny, ne, protože to už je konstrukt, který prostě snad nevymyslíte. Takže pozor, když půjdete do takové galerie, nefoťte se. Kdybyste v budoucnu uvažovali o politické kariéře, může se vám to vrátit hned z několika směrů. Dobře, zapamatujeme si. Dobře, tak vyčerpali jsme teda náš časový limit, čímž bych vám teda moc ráda poděkovala za nás, za všechny, za zajímavou přednášku i za odpovědi na dotazy. A rozloučíme se. Já jsem vám chtěl taky poděkovat, doufám, že to pro vás bylo v něčem přínosné. Já se pokusím poslat třeba i nějaké odkazy, ale určitě jste si všichni paralelně dělali spoustu poznámek, třeba na ty věci modernější. Myslím si, že Cory Doctorow by mohl být atraktivní pro každýho jako nestudijní materiál. Nevím, jestli jsou překládané ty jeho knížky. A jelikož je vás tady jenom 146, tak já si dovolím teda dát, i kdybyste se chtěli na něco zeptat ještě třeba v e-mailu, tak zhruba z těch 400 mailů, co mi přijde denně, když se desetina z vás rozhodne této možnosti využít a dáte tam do předmětu něco jako přednáška Muni, tak vám rád ještě třeba něco individuálně zodpovím v nějakým rozumným časovém horizontu. Teď plánuju aspoň 4 dny nebo 5 dní dovolenou se synáčkem, ale zrovna bavit se v jinak než politicky, třeba v nějakých věcech týkajících se informační vědy, je příjemné rozptýlení, jinak dnes již poměrně mé unavené mysli. Tak děkujeme za příležitost. Tak určitě pokud teda dostaneme od vás nějaké linky na zajímavé zdroje, tak rádi to budeme sdílet s účastníky. A to je teda asi pro dnešek všechno a už vás nebudeme okrádat dále o čas. Ještě jednou děkujeme a krásný zbytek dne všem i našim účastníkům.